pane Andrej, chtěla jsem se zeptat, jak jste dali to nařízení s těma rouškama, jak vy zjistíte, kdo je nosí a kdo je nenosí. Já už za minulý týden viděla asi 3 nebo 4 lidi, co ty roušku neměli. Ani nic přes pusu, ani nic přes nos. Prostě neměli nic. A jestli, i když tam třeba není policie, tak jak vy to zjistíte? To asi nezjistíte, že jo? Podle mýho. Těžko to zjistíte. Tak jenom tohle mě zajímalo, jestli máte nějaký systém na to, nebo jak to funguje. Děkuju. Mějte se hezky. Já vás zdravím, vážená slečno, no to je zajímavý dotaz samozřejmě. Česká republika byla jedna z mála zemí v Evropě, snad jenom Slovensko, která zavedla vlastně povinné nosení roušek. A tím, že zrazu celý svět chtěl roušky a nebyly a nesme je nakoupili, tak Češi ukázali skvělý svůj úm a kreativitu a vlastně začali šít roušky a možná jste viděla to skvělé video, které obletělo celý svět a všude nás za to chválí. No, já samozřejmě počítám to, že lidi jsou solidární a že je nějak donucovat a vlastně pokutovat, takže to tam není jako dobrý způsob. Je potřeba jim vysvětlit, že skutečně ten COVID-19, že to není chřipka, že je to v podstatě nebezpečnější a dneska, když se podíváte na moje Čau lidi, tak tam cituju studii, kde vlastně, ano, s tím covidem, když došli nemocní lidi do styku, tak zemřeli, ale kdyby nedošli s ním do styku, tak by žili ještě o 10 let. A 10 let života, já myslím, že pro nejbližší je strašně vzácná doba, takže ano, když někdo nenosí roušky, tak je potřeba na něho to upozornit, že vlastně tím ohrožuje ostatní a že někteří jim můžou zemřít, takže máte pravdu, to je taková otázka, na kterou neumím odpovědět úplně, protože zase dělat tady, aby policie všechny pokutovala, asi by měly být přísný, ale spíš bych to viděl nějakým tím domlouváním, ale samozřejmě policie má možnost, pokud to dělal někdo na schvál a dělá to nějakým způsobem, že se vysmívá ostatním a dneska vlastně úmyslné šíření viru je trestné, takže uvidíme, jak dlouho ještě budeme ty roušky povinně nosit, protože lidi, nejdřív jsme prošli takovým obdobím, že všichni to chtěli a nebyli a teďka už někteří začínají, že to vlastně otravuje, no tak doufáme, že budeme všichni rozumní a že společně to dotáhneme do konce.